Petr, Coufal. Bude škoda toho lice. Bude, no, ale víš co, Peťo, důležité je, že se s mě podělal a že pak už jako v pět. Pět bodů, no, to za toho lice bude, protože jednoduchý asi 0,90. Tak je to 6. Víš, jak mě dotek to. Ty toho Axlem, kde jsi tam nohou, tak já nevím. No, ty prostě jak, jako bys to chtěl urvat a nedoděláš vlastně to na tele. Hlavně jak ten skok ještě není takový dodělaný a trošku tam něco udělám ještě v závodě. Dobře, ale, no, to letí. Dobře, ale proto to zkoušíš. Jako co? Is currently in